Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi, abych vám řekl něco o vývoji v oblasti rakoviny pankreatu neboli slinivky břišní. Bohužel v této oblasti nedošlo zatím k velkému pokroku a přes zlepšení operačních technik a určitému pokroku v chemoterapii je to choroba nadále se špatnou prognózou a nadále se záchytem v pozdních stádiích. Bohužel je to způsobeno tím, že tato choroba nemá v časných stádiích mnoho projevů, takže ji zjišťujeme pozdě. Aby jsme tohleto téma, tuhletu situaci zlepšili, dokud nezjistíme nějaký marker, který by se dal stanovat například v krvi, tak nám nezbývá, než vytipovávat pacienty ve vysokém riziku rozvoji karcinomu pankreatu. Tyto pacienty můžeme zjistit na základě znalosti rizikových faktorů karcinomu pankreatu, což je, když pomineme věk a některé specifické genetické faktory, především rodinná zátěž. Doporučuje se tudíž pacientům, kteří mají v rodině rakovinu slinivky, aby absolvovali vyšetření cirka o 10 let dříve, než v kterém věku byl jejich rodinnému příslušníku tento typ nádoru diagnostikován. Dále je potřeba vědět, že kouření zvyšuje riziko rakoviny pankreatu asi 2 až 3x, proto je dobré nekouřit. Dále též pacienti, kteří mají cukrovku, někteří z nich mohou být ve vyšším riziku rozvoje rakoviny slinivky, především ti, kterým se cukrovka objevila nově. Je dobré tudíž toto riziko probrat se svým ošetřujícím diabetologem a u pacientů, kterých je shledána možnost rakoviny pankreatu jako vysoká, tak ti jsou pak odesláni ke specializovanému vyšetření. Závěrem bych tedy řekl, že rakovina slinivky je nadále velkým problémem současné medicíny a zlepšení v této situaci bude vyžadovat plné nasazení lékařů, vědců a v podstatě celé společnosti.